Dobrý večer, vážení a milí. Dobrý večer, dobrý večer. V životě se snažím vystříhat mnoha věcí. Mimo jiné také tomu, abych někam lezl za zvuku téhle písně a také tomu, abych si nasadil na hlavu slaměný klobouk. Jak vidíte, tak dneska jsem přišel za zvuku písně Vyvězte fangle, bez uzardění držím slaměný klobouk v ruce, dokonce se k němu hlásím, takhle se s ním pohazuji. A vy asi tušíte proč a tušíte správně. Dovolte, abych v naší kavárnice přivítal prvního hosta, pan Jiří Suchý. To je historické setkání českých bratří na Moravském poli. Tak, Jiří, jestli pak víš, že letos je to přesně čtvrtstoletí, kdy jsme spolu poprvé a dá se říct i naposled stáli před televizní kamerou. Ano, to byl pořad Plakala pana Plakala. Ve příbuzenstvu to bylo. Tam jsme taky poprvé, a teď to můžu říct, poprvé a naposled jsme tam zpívali před televizní kamerou. Ano, ano. To bylo příbuzenstvo. Proto jsem si tam vzal jako příbuzného nejbližšího bratra. To si udělal dobře tenkrát. My jsme rozvětvená rodina, my máme tolik příbuzných, že kdyby nás polovinu pomlátili, tak furt ještě nějaký zbydem. To je pravda. Jiří, já nevím jak ty, ale já z našich příbuzných nejraději vzpomínám na tety. Na tetu Mařku, na tetu Janu, jsme měli krásný, no. Tetu Fanny, ty byly skvělý tetičky. A já bych řekl, že tetičky dokonce byly takovým tvým inspiračním zdrojem, co se písniček týče, že jsi hodně napsal o tetičkách. Já jsem napsal řadu písniček o tetičkách, jednak jako byly mým inspiračním zdrojem, ale to slovo teta sama o sobě už bylo inspirační zdroj. On je krásně rytmický. První písnička byla Zlomil jsem ruku tetičce. Že? Ano, tam se právě spílo. Tu ruku ti teto, tu ruku ti teto, tu ruku ti teto do sádry dají. To je krásný slovo. Sádra. Ne, to je teta. Sádra je blbý slovo. Teta je krásný slovo. Dobře, a počkej, pojďme ještě vzpomínat na písničky. To bylo Čekání na tetu. V růžovém žaketu čekám tu na tetu. Zase tu na pak tetu. Byla, vlastně teta z Liverpoolu byla postava z dobře placené procházky. Ano. A pak byla píseň Tři tety. Tři tety. A to je ta píseň, o které jsme si řekli, že bychom ji tady dneska vystřihli. Ano, ale já tady musím předeslat jednu věc, že tyhle tři tety v té písničce, ty s těma našima nemají nic společného. Mám jednu tetu v Bechyni, jezdí k nám na návštěvu a hrabe se nám ve skříni a na dráze má slepu. Druhou tetu mám v Kolíně, má na náměstí dům. V něm sedí s kočkou na klíně a přitom pije rum. Nejpodivnější ze všech tet je ale teta třetí. Má jeden žaludeční vřet a asi sedm dětí. Ta pije whisky se sodou a někdy taky bez. A tahle teta náhodou má hrozně ráda jazz. Sousedi, když jdou do kina, tu teta světlo zhasíná a do vzpomínek potichu se noří. A pak se chápe trumpety, na kterou strejček před léty hrávával při požárech svoje hoří. A v melodii deskne, se pokoj rozplyne, jak se ta trubka leskne a teta v kombine. Sousedi, když se vrací zpět, nejpodivnější ze všech tet přestane hrát a tváří se zas přísně. A v pokoji s ní zavřená zůstává tichá ozvěna tý její smutný opuštěný písně. Carara. Thank you.
vrací zpět, nejpodivnější ze všech tet přestane hrát a tváří se zas přísně. A v pokoji s ní zavřena zůstává tichá ozvěna tý její smutný opuštěný písně. My jsme se tu, přátelé, ovšem nesešli s Jiřím kvůli oslavě našich tet, ale kvůli oslavě mnohem, mnohem důležitější, teda v našem životě velmi důležité, že ano? Poněvadž náš tatínek má narozeniny. Náš tatínek? Tatínek má narozeniny. A představte si, že v pořadí již 90. a přijel je oslavit v těchto dnech s námi do Ostravy, takže já už jenom řeknu pan Jaroslav Suchý. Já myslím, že musíme říct ovšem divákům jednu věc, že my tatínkovi neříkáme tatínku, ale říkáme mu Jášo od nepaměti. No, to se už tak udělalo nám v rodině, že jo? Já jsem to udělal totiž. Máš reč. No, čím začneme? Já mám pocit, že musíme začít Jášovým dětstvím, Jášovým narozením a tudíž Klatovama. Pověz nám něco o svých rodičích. Já totiž dědečka a babičku nepoznám. Tak podívejte se, maminčí prarodiče byli císařoví a prarodiče tatínkovi byli královi. Takže my jsme císařsko-královského rodu. Ano, z královského rodu. A notabene, ty jsi křtěnej na Vyšehradě a Jiří v Plzni na Petrohradě. To taky má něco do sebe. To je krásný, že už dneska se to dá říct, že jo? No jo, to je velký má. Dřív by to byl kádrovej škraloup. Ty jsi z kolika dětí? Já jsem z 11 dětí. A pamatuji si jich pouze 7. No a my jsme 4 kluci a zajímavé je to, že otec na nás byl hrozně přísný a povídá, ty kluci musí být všichni truhláři. No a já byl nejstarší, já to chytil první. Tak mě postavil k ponku, že jo, no jsem se naučil truhláře. 2 roky tady musel vytržet, 2 roky jsem dostal papíry. A tak a teď ti do světa povídá. To bylo hezký od něj, co? Vy jste měli ale i hospodářství, že jo? No, my jsme měli velký hospodářství. Měli jsme každý rok 4-5 housát, teď si maminka vychovala. Ale teď jsme měli jeden čas husí. To vám byla jeden housa, to byl úplně vrah. Když vyšli do dílny nebo do druhého baráku, tak se museli koupit několik košťat proutěnej, tady si je dá, protože nás bylo víc. A to jsme se museli ohánět, když jsme šli na druhou stranu. On vás napadal přímo. Napadal hrozně. To byl hlídací. Jednou jsem, já dostal takovej stek, to mě bylo někdy 14, já jsem myslel, nebudu se bát husí. Jednou v neděli to bylo naši šli do kostela a já jsem domů, pane, přeběhnu přes dvě musí lajsnu klacek a teďka housa na mě, jo. A já mu v tom strachu, že po mě skočí, tak jsem ho praštil přes tu šišku. Tu hlavičku. No. On se skácel na jednu stranu a bával mě křílem a kejhal, jo. Já jsem ho zahodil klasek a mažu ven pryč. Díka. Když jsem se bál a přijdu večer domů za mě a dostal jsem vynadáno, kde jsem tak dlouho. Já zase měl strach. A nic se nemluvil o huse, to jsem byl rád. Jsem pak zaplať pánu. A ráno co se spouští husí a já jdu počítám, ale tam pořád 7. A maminka pořád říká, to je zajímavý, ten náš houser, on do nás nejde. To je zajímavý, co s tím houserem si nám někdo lepší měnil. Čiže on se oklepal a... No a dal pokoj. Nebo jsem taky měl takovou hloupost. Byl jsem v cirkuse, byl to cirkus Orient. A měli tam takový maličký, měli tam cvičenýho psa a malýho pony, koníčka. A taková 10letá holčička mě se hrozně líbila. Ta dělala ty příkusy na tom koni, jo, jak to byla v cirkuse. A potom nakonec, když to objížděla, ty komedie její, tak šla a bičíkem ho klepla přes zady, přesně přes nohy zadu, on si set a klanil se. To se mi tak líbilo a my jsme měli kozu doma. Tak jsem ji vycvičil taky, tak jsem ji cvičil za 3 dní koza. Jak mě viděla už ve dveřích, tak si sedla. Co pak to všechno šlo? Ale maminka šla dojít a povídá, přivíde se pán, co to naše koza, ji nemůžu porýt, ona si sedne, když tam přijdu. Ona si sedla. No a tak otec jí musel držet za vocát do vejší, aby maminka mohla porýt. Pojďme ještě do toho dětství. Jiří se narodil v Plzni. Jiří se narodil a měl se jmenovat Savo. Maminka si přála Savo.
teďko ta byla nemocná mamka, tak jsem kluk a já už si nepamatuji, jak jsem ho nes. Já ho šel ke křínám s ním, aby jsme ho, než nám umře, tak aby byl pokřtěný. A já už nevím, nepamatuji se, jak já jsem ho nes. Já jsem vůbec, pamatuji si, že ti na to... Já si to taky už nehovořil. A vím, že jsem ho nes také. Takhle, pod jako Vánočku. No a teďko přijdu do kostela, ježiš, jsem zapomněl jméno. Úplně, sávo. Jak vidím, tak poslali toho pravýho. Já byl nervovaný, co pak jsem někdy nosil děti ke křtu. Teďko jméno. Já jsem domů, jsem pak Jiří, no. Teďko jsem přišel, první maminka byla, tak co máme Sávu, viď? Já jsem, nemáme Sávu, máme Jiřího. Jak to? Oni nám řekli, abych si nejlepší, Jiří je nejlepší, to se lepší vystavuje, je to šestý. Já jsem rád, protože bych měl blbej monogram. SS za války byly nechválně známý jednotky, později to byly sovětské rakety, že jo, SS. To jsou takové věci. No, Jašo, já bych tě chtěl věnovat písničku. Ale ty mě. Ano. Ty mi toho dáš. Kterou máš docela rád, ale... aby to přines také dary mým stoletům, oni řekne, já tě zaspívám, děkuju tě. Může. A rád tě poslechnu. No ne, počkej, to je k 90, ale ke stovce, to už zpívat nebudu. Ty budeš zpívat a já už nebudu poslouchat. Tak Jašo, já tě zaspívám písničku, kterou já, pokud vím, tak dodnes si přehráváš na klavír. Ona se jmenuje Courat se lesem. Ovšem, já zase musím předeslat, že ten text je velmi naivňoučký, protože je to píseň lirická z mých 16 let. Ještě si neřekl, že jsi opsal ty ten text, ale... Ano, a můj bratr se od něj, když tancuje, vždycky říká, ale řekni, že jsi to napsal ty, já to činím a tak ho omluvte. Courat se lesem, mít boty rosou zmáčené, poslouchat ticho, vyhnout se cestě značené a vůbec jít tam, kam ještě nikdo nezašel, tam doprostřed lesa, kam nevede cesta a kde by nikdo nikoho nenašel. To je můj sen a taky, že jednou si vyjdu, to je můj sen a taky, že na to místo přijdu, to je můj sen, až najdu ten svět ticha, já nebudu vás nudit zpěvem, budu šťasten z ticha. Mít boty rosou zmáčené, poslouchat ticho, vyhnout se cestě značené a vůbec jít tam, kam ještě nikdo nezašel, tam doprostřed lesa, kam nevede cesta a kde by nikdo nikoho nenašel. Tak to byl Hřích mých 16 jar. Ale vraťme se k tomu dětství. Tady Jášovo dětství už probírat nebudeme. Budeme probírat naše dětství a Jášu jako otce. No jo. Ty jsi s námi zažíval různé horory. Ne. To byly horory. Tak já to slovo jsem ani neznal, ale horory to byly. Začni s Jiřím. No, jenom taky jsme na procházku s Jiřím. Knížku do toho, do ruky. Břichem jsem tašel košárek. Jo. Občas se podívám na toho a najednou vidím, že tam kluk není. Ježíš Maria, já se otečím. Ježíš, když jsem kluka.
tak zoufali. A on víte, kde byl? On visel na řemínkách za kočárkem, na toho bůhlo. On mě vypadl, já jsem se nevšiml. No tak to byl jeden horor. No a po druhý to bylo, zase, s kterým pak to bylo na tom fotbale, když jsem byl? Zase s tebou, ne? Ne, to bylo se mnou. To bylo na Spořilově. Ježíš, já mám tolik dětí. No tak to bylo s tebou. Kdo jsme šli na hřiště, na trénink, na fotbali. Já to týž ne on. A žádný fotbalista není. Ani sportovec. Ne, to, tam, asi tam. Jako dítě mě to zajímalo. No, no asi, no to já nevím, co tě zajímalo. Tak jsme tady šli. No, to bylo zadarmo, bylo to žádná ohrada. Tam kdo chtěl, že jo, se podívat, byl to trénink. Tak jsem tam šel tady. No a koukám, kluk měl takový zájem a on tady není, já se otočím, on tam zůstal hrabe se proutkem v písku. A tak jsem si řekl, a v tom jsem dostal takovou ránu merunou do hlavy. Tak jsem byl, tak to ne, šup, kluka za ruku a po hlavě a dom. A dělám fotbal. No, to první a poslední návštěva fotbalu a hned si koupil pecku do hlavy. Co vlastně my máme z tatínka a z maminky? Teď to byli takový, tak odlišní lidi, nebo tak, jak bych to řekl, povahově každý byl dost jiný. Maminka byla tichá, svůj. Tichý takový člověk, nenápadný, pokud možno. Jáša se naopak velice... Já jsem se rval, já jsem vás jenom mlátil, maminku jsem zmlátil a šel domů tenkrát, pamatuješ, ten děl, no, to se lítali. Musím vysvětlit, že já jsem v životě nedostal od tebe ani facku, člověče. Nikdo nedostal, já nefackoval, já hned holí. Maminka byla opravdu ta, já si vzpomínám, dokonce vycházel takový časopis Houpačka, do toho maminka psala a dokonce nějakou knížku dostala. Ona taky byla špásovná. Ona byla spíš introvert, ty jsi byl extrovert. Já bych jenom chtěl říct, že maminka už 15 let mezi náma není, takže proto tady na ní tak vzpomínáme. No ano, ale... No, byla... My jsme zdědili vlastně po ní asi to, že jsme taky jako poklidnější povahy, že nás hned míru tak něco nerozhází, míru milovní. Po mně dědíte šaty a tak dále. Ne. Po Jášovi jsme zdědili. Já vím, co jsem po něm zdědil, například. Nebo co? On do mě zasil semínko boskovcoverichismu. Poněvadž v době v Klatovech, kdy jsem ještě nevěděl, kdo ty dva pánové jsou, už jsem znal jejich písničky, které tehdy vznikaly. Už jsem to řekl hezky tedy, jo. To byl písničky typu Život je náhoda, jsem uměl zpívat ve svých 4-5 letech. Nejradši z těch jejich písniček jsem měl jednu, poněvadž ta byla o strašidlech a to mě jako dítě strašně samozřejmě imponovalo. V domě straší duch to bylo. A to je píseň, kterou si teďka zaspíváme. Pojďme si zaspívat. Abych vám nebyl sám přes noc ve starodávném hradu, není tam klidné spaní, chodí tam bílá paní, je praskání, nahání strachu člověku v nočním chladu, srdce mi hlasitě klepe, už je tady záhadu. A boty rupo po schodech mě straší do, náhle za šepiště, takhle zbyl po něm buch, a ve vykyři na střeše, třeště na tvář. Dlouhá čouhá z krku ruka, ať prhá kalendář. A tohle přece není žádné bydlení, to je jen k zbláznění, ale k bydlení to není. Hodiny jdou pozpátku, je tu mrtvý vzduch, je tu něco v nepořádku, lítá tady zlý duch. Já bych měl takový návrh. Tady v kavárničce se pouštějí občas filmové ukázky a povídá se o filmu. A vzhledem tomu, že s Jiřím máme na co vzpomínat i v oblasti filmové, tak Jášo, že bychom ti ukázali nějaké naše začátky, no, že jo? To se dá. Začátky, ty jsi začínal hlavně. No, naše konce už vidíš, tak teďka ty začátky. Tak zase dar jeden. Zase dar. Můj začátek filmový byl ve filmu Sobota, to ty jsi nebyl ještě na světě. A já už jsem točil film na Spořilově, se točil tenkrát, Oldřich Nový tam točil, jsem točil s Oldřichem Novým. No.
Já jsem sice nebyl na světě, ale tu ukázku si můžeme pustit, protože já ten film tady mám. Je, to ne, to, ne, bychom... to ne, to jsem nevěděl. To, ne, to nebude, o tom nebudeme mluvit, to přeskočme, jo? Takhle, no, jestli, hele, jestli chcete pustit, tak já musím ale k tomu udělat úvod, že ta role není zrovna z největších. No tak jo? Je to hlavní dětská role, že? Není hlavní dětská role, ne. Není to dětská. Je to, je to, je žádná to role, no. Malá role, malá dětská role, takhle. Není to vůbec role, abych tak řekl. Jo? Je to... Je to, tak já to řeknu, já tam vystupuju z tramvaje. Ale hezky. Pěkně, já jsem tomu dal, co to potřebovalo. Tak se na to podíváme. Ano. Dobrý den. Čekám tu na vás, abych se vám konečně mohl představit. A to bylo všechno? Tady, no, to bylo to už je konec. No, to bylo všechno. No, to bylo. Ne, hele, oni to pouštěli moc rychle. Tenkrát se to pouštělo pomalejc, takže ten divák měl možnost víc jako vychutnat tu roli, víš? No, ale teď je technika dokonalá, my můžeme to zpomalit. A nebo ještě nejlepší, vůbec by tomu posloužilo, kdybychom to zastavili, ten záběr. To bych potom mohl přesně určit, který jsem byl a tak, jo? Stop! Tak, a tady jsem. A tadyhle vystupuju. To jsem celou tuhle trasu jsem prošel potom, jo. Jsem to tam bylo vidět krásně. Ano. Pod kolenkách. No, kolik je bylo? 10. 10. 10. Tak já si představ, objevil jsem se před kamerou s Oldřichem Novým. Taky s Oldřichem Novým. Ve filmu 2. To je zajímavé, jak ten člověk si uměl vybrat spolupracovníky, ano, že jo? Dva z onoho světa. No a uvidíme, co to hodí ta moje ukázka, ano? Podíváme se na to. Mám lidi, mám tetu, která troubí trumpetu, a ta teta na trumpetu umí třeba tuhletu. Nedal bych dík trumpetě, tetu za nic na světě, vyčítám však svému strýci, že nechce tlouct nástroj bicí. K trumpetě té mé tetě, strýče a zloboty, představ si ty soboty, teta troubí na trumpetu, ty jí tlučeš do noty. Jednou neděle byla, teta zase troubila, a strýc z lásky popad buben, tolik se mu líbila. Tatíček to slyšel, ven z komůrky vyšel, basu si dal udělati, s klarinetem přišel. Od té doby v kvartetu teta troubí trumpetu a s ní otec, strýci, matka, přirozeně tuhletu. Tadadada, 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 tadadada. A tím pádem dítěte, je jim lépe na světě. A to je ta nová píseň. O tetě a trumpetě. Strašné, co? To byl film Dva z onoho světa. Já jsem tam taky dobrý, taky to nebyla zrovna. Takový brond. A pro jistotu, kdo mě nepoznal, tak je náhodou, tady mám s sebou nějakou fotografii z toho filmu. Takže já, abych připomněl svoji roli pro ty, kteří mě nepoznali v té ukázce, tak tento brunet, na rozdíl od blondiáka Jiřího v jiném filmu, zde tento brunet, tak to jsem byl prosím já. Tak a teď já mám pocit, že už je nejvyšší čas... Pustit opravdovou ukázku, že jo? Patrně z filmu Snadný život, že jo? To byl první film... Ano, to byl první film, kde už jsem jako skutečně zahrál. Režisér
Makovec si pro mě vzkázal, to už jsem vystupoval v Redutě, byl jsem už lehce vyhlasen a dali mě tam krásnou písničku od Vratislava Blažka a Vlastimila Hály. Dáme si do bytu, dáme si vázu, ale dlužno podotknout, že tato písnička tam vydržela přesně týden, poněvadž týden po premiéře ji vystřihli. Tenkrát začaly takzvaný protichuligánský akce a my s Pepičkem Zímou jsme byli prohlášeni za dva chuligány českého filmu a byli jsme vystřiženi. To si se mi nesvěřil nikdy, prosím tě, ty jsi byl chuligán. No, dáme si do bytu, dáme si vázu, do vázy kytici, pod vázu stůl a ke stolu židli, kdo židli má bydlí, každý, kdo bydlí, má starostí půl. Ke stolu židli, kdo židli má bydlí, každý, kdo bydlí, má starostí půl. Jen jedno lůžko radši a dva kartáčky zidí. Když lůžko nepostačí, tak se má milá zhubni. Dáme si do bytu, dáme si lampu, nalejeme do ní petroleje. Škrtneš a chytí, když chytí, tak svítí, a když to svítí, tak se zas doleje. Škrtneš a chytí, a když to svítí, a když to svítí, tak se doleje. Snad dvakrát, dvakrát, metr a půl, aby se vešla ta židla stůl. Či třikrát, třikrát, jeden metr, aby se vešel i barometr. Jáša byl taky filmař jeden čas, že jo? Byl si ve studiu filmovým, ale především, a tamhle na kameru to musím říct, náš tatínek Jáša byl především velký loutkář. Velký loutkář, a budeme-li teď mluvit o loutkovém divadle, tak jsme si přivzali, tady přisedla si k nám tatínkova dlouholetá spolupracovnice, kolegyně z jeho Modré scénky. A dneska bych řekl přímo takový anděl strážní, který nám bdí nad tatínkem, paní Jarmila Přibylová. Já ji tady vítám. Já si myslím, že bychom měli vyjmenovat, kde všude jste hráli loutkové divadlo. To bylo za výkladní skříní. Za výkladní skříní na Václavském náměstí. Pak jsme v domě, v obchodním domě Máj, v Labuti, v Parku kultury. No, ale taky, když byl ještě tatínek, to bylo v začátcích, tak dokonce i ve vagónu pro děti, no, právě, vědoucí. No. Ano. To bylo na nádraží. A na hlavní nádraží. Na hlavní nádraží tam hodně dlouho. No, ale hlavně jsme pak dělali školky. A do třetích tříd základní školy taky. Ale no, asi 15 000 her dohromady jsme se hráli. To je hodně, že jo? Já se vzpomínám, když jsme hráli právě v obchodním domě Máj, tak jsme tam hráli takové klasické pohádky. Oni totiž si vymysleli tři pohádky. Dlouhý, široký, bystrozraký, a potom Červená karkulka a Smolíšku, pacholíšku. Tak jo, teď se jdu podívat na jeviště. Je Kriste, pane, jevišťátko takovýhle. Oni čekají maňásky, jo. A teď jsem tam, teďko, jak se tam vejde ty tři dlouhý, široký, bystrozraký, to se mi tam nevejde. Hlavně ten široký asi. Pane, ten by tam ještě šel, ale ten dlouhej. Ale tak jsem to zachraňoval, tady text jsem měl pro pohádku. Text jsem měl, teď jsem musel úplně měnit, najednou tak co. Tak jsem udělal. Voda do opona, tak přijde široký. Děti, nebyl tady dlouhý? Ne, ne, depas je, že jo? Stoval se, tady přišel. Dlouhý, nebyl tady široký? Byl? Jo, kam pak šel? Tamhle. To tam neměli, to měli sem. On se tam vešel jenom jeden. No, jenom jeden. A jak se to dohráli? No, jenom si podal si říkali, kde je. Hledali, on tam není, děti, vy jste mi hráli. Ba jo, byl tam, šel tam. Jo, jo. No, to bylo tenká katastrofa, tu lesi. Já totiž bych se ještě vrátil k tomu vašemu způsobu hraní a vašeho divadýlka, poněvadž to vám, přátelé, to bylo něco neskutečného.
To se odehrávalo například za výkladní skříní. No tam jsme na několik let, 3 roky. U Bati, že jo? No na Václavský. Kde chodila teda Inka v popředí, Jáša hrál vzadu s těma loutkama a ty loutky vymýšlel a zdokonaloval tak, že ty loutky, on to nerad slyší, a zvláště Inka to nerada slyší, ale oni plivali vodu například. Ona říká, vyplachovali. Že si vyplachovali ústa. No dobře, ale v podstatě plivali třeba po dětech, poněvadž dole byl klistýr a šlo to prostě to, ta hadička. To. A pak některé loutky měly tu zvláštnost, že když se něčemu divili, tak se jim nafoukly oči a tam byly kuličky, které takhle se protáčely, že jo? A zase, a nebo se udělala loutce boule na hlavě a ta si po ní šáhla, ta loutka, on vypustil jeden klistýr s balonkem a nafouknul tu ruku už tu bouli měl na ruce. Jo. I to oko se vyndalo. I oči vyndávali loutky. No. A dál ho posadil na stůl. Pano přikání lehce. To bylo, pane, je. To bylo krásná hra. No nutno říci, že Jášův humor se nejenom projevoval tady v loutkovém divadle, ale i v životě. A já myslím, že teď přišel takový okamžik, kdybychom si zaspomínali na to, co... Já si dokonce o tom vedu takový deníček. Výroky, já znám tu knihu. To je zvláštní humor, skutečně, ten stojí za zmínku. Já jsem si pár věcí tady vypsal a zkusíme rekonstruovat, poněvadž některé ty citace musí být doslovný. Jednou mi tatínek řekl své moudro životní. Já nikdy nelžu, protože jsem křesťan. Já nelžu a lhuli, pak jedině musím-li se vyhnout pravdě. Tak. Teď, jak tatínek marodil v poslední době, tak byl u paní doktorky na nějakém vyšetření a nechtěl nám říct, já jsem říkal, co tam dělal. Začal si vymýšlet, co s tím doktorka dělala. Říkal, lítala kolem mě jako splašená vlaštovka a to. A říkal, a co se tě ptala, jo? No. A z toho jsem teda zrekonstruoval pouze jednu věc, si pamatuju, že mě říkal, že se ho paní doktorka ptala, jestli si pamatuje, jak prej mu v dětství rostly prsty u nohou, jestli rostly jeden po druhém, nebo vyrazily všechny najednou. Ještě z nemocniční věci, ještě tatínek byl před časem na operaci s okem. A, no, to jsem věděl. A oni mu za tím účelem voholili obočí, jo? A pak mu dali tu narkózu a on ale mezi tím stačil si vyholit ještě to druhý. Já jsem chodil v nemocnici a řekl vám, jak je to blbý, jednu mi voholí a druhou. Tak jsem si ho voholil taky. A teď už jsem byl uspaný a už jsem ležel tam na operačním sále, to mi říkala potom paní doktorka, vy jste nám tady dal. My vás už máme umrtvenýho a teď jsme neviděli, který oko máme operovat. Ano, a o tvojí snoubence, no ne snoubence, ale o tvojí snad první lásce, kterou přišel Ondřej. Vokatá holka to bylo. No, vokatá holka, tak jako trochu Bazedov. Trošičku měla takový vypoulený oči a Ondřej ji přišel ukázat a Jáša řekl, no ta by mohla na ty oči nosit podprsenky. Když mýmu klukovi bylo 5 let, tak jsem slyšel vedle v pokoji, jak dědeček se s ním baví a říká mu tuto věc. Marečku, nezlob. Jestli budeš zlobit, tak tě nevezmou na vojdu a nepůjdeš do války. A skončím tadyhle tou historkou. Na Václavském náměstí v kavárně Evropa, teda u Šroubka, jak se říká, tak jednou byl právě s Inkou Jáša na kafičku a dostal se do konfliktu s vrchním. No. A byl to nějaký jakýsi konflikt větší, který končil Jáša slovy. Pane vrchní, co vám povím? Bej tady starý Šroubek, tak za tohle vás okamžitě vyhodí, i s náma. Já myslím ale, že teď je nejvhodnější chvíle, abychom si řekli, že naše setkání ostravské bychom mohli nějak ukončit. Pokud jsem viděl kavárničky, tak většinou se končilo písničkama a já si myslím, že k tomu spějeme i nyní a navrhuju, abychom tady odspívali pár písniček, který měl Jáša rád. To není všechno.
To není nepálné. K tomu bude ještě jedno překvapení. Letový, a já řeknu letový. Sladké překvapení. Já bych hubička, viď? A už je to tady. Už je to tady. Krásný to. Tak já se podívej se. Ten je. To je pro tebe. Je. Je tam, no 90 svíček se tam nevešlo, tak ty, co se nevešly, tak já, tak jsou tady hlenci, jo? To je krát. To jsou ty, co se nevešly, ještě tady je jich celkem opravdu 90. A teď jde o to, je sfouknout. Kdo je sfoukne? Jáša. Já do nich fouknu. Tak, raz, dva. No. Nejkrásnější hvězdy hoří ve Splitu nad mořem a já pod nimi sám zůstal se svým hořem. Nejkrásnější hvězdy hoří v noci nad přístavem a já pod nimi sám jsem se svým snem. A když zazní houslí čarokrásný hlas, ve snách vidím krásná paní jenom vás. Když za noci jasné hvězdy nad přístavem vzplanou, v duchu šeptám jen vám naschledanou. Milý gigolo, smutný gigolo, nevzpomínej na své mládí, když si v Lesku žil, důstojníkem byl, kdy tě měli všichni rádi. Štěstí úsměv žen přeje přelud jen, nelkej, že jsi v světě ztracen. Směj se i, když ti rve bolest krutá srdce tvé, a zpívej, vždyť jsi placen. Je krásná, když se den rozednívá, do noci, když se stmívá nad Vltavou. Je stejně krásná za noci plna stínů, ukryta do jasmínů tmou mlhavou. Proč jsi si, proč jsi si, a proč jsi si mě moje milá, ach, namluvila kdysi. Když jsi si, když jsi si, když jsi si to moje milá, už rozmyslila kdysi. Já mám 9 kanárů, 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 mi nejdou do páru, ne a ne a ne. Zpívaj třeba hodinku, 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 ale vyvést rodinku, ne a ne a ne. A když dám k tomu většímu toho menšího, ten menší mi trucuje, že chce většího. Já mám 9 kanárů, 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 ne, nejdou do páru, ne a ne a ne, ne a ne a ne.